pohni sebou, nebo to schytáš. No jak chceš. Sundejte ho, chlapi. Jsem Tesákovi součástku, kterou jsme našli ve skrýši. Furt nadával a říkal, že nám nezaplatí, dokud nenajde mi další součástky. Probrali jsme to mezi sebou a rozhodli se, že za ní pošleme Vasiu, ať si s ní pokecá. Vasia je pěkně výmluvnej mizera, tak jsme si říkali, že by třeba dokázal z Tesáka vytáhnout aspoň nějaký prachy. Jen doufám, že po cestě nenarazil na nějaký problémy. Hej, kámo, bacha, je tady sakra velká smečka čoklů. Rychle se vyšplhej na skálu. Kupředu, stalkeři, postílejte je! Dej mi sakra pokoj! Tady je ode mě zablešený bestie! Hej, vypadni! Na místa, kam nejsou zvaný. Dík, kámo. Zachránil jsi mi prdel. Jmenuju se Vasián. No představ si to. Mířím na západ dohnat jednoho stalkera, starám se jenom o svý a najednou na mě ty slepý bestie vyskáčou. Vysypal jsem na ty svině 3 zásobníky, ale nedali si pokoj, honili mě až sem. Teď už toho stalkera nechytím, ten už bude v temným údolí. Slyším, nebo spíš neslyším.
Jsem hodně pomalu. Žádné prudké pohyby. Chci s tebou jen pokecat. Ani hnout. Schovej zbraň a zůstaň na místě. Pokud se zkusíš pohnout, jsi mrtvej na místě. Nehýbej se, brat. Nebude to bolet. Fajn, stalkere. Zůstaň na místě. Kdo seš a co tady děláš? Už je nejspíš mrtvej. A tobě bych radil, ať se tady moc dlouho nemotáš, pokud se k němu nechceš přidat. Někdo na nás pořád útočí. A jsou to fakt profíci, nemáme šanci. Ovládáme všechny cesty vedoucí do temného údolí, ale to ty útoky nijak neovlivňuje. Jediný místo, kde je trochu klid, je základna. Pokud se chceš poptat na tesáka, základna svobody je tvoje nejlepší šance něco zjistit. Asi blbě slyším, mluv hlasitějc. Radši bych si pokecal bez bouchačky na míření do ksichtu. Delto, tady Alfa. Co to bylo za střílení? Co se to tam děje? Sakra, další útok. Žoldáku, podívej se po zraněných u předsunutýho bodu. Radši to neskoušej, máš. Možná to radši rovnou schovej, no?